Dneska 50 je hrozně. Je no. Jo, to se bude jezdit teďka. Holy. Si děláš pak tam konečně, jsme se vyčkali tím kůtu, budeš se na to a bomba. Já jsi tohle tady krovčí, než trochu. To nevadí. Ne, to nevadí, ty ne. A to jestli si, že no, jestli nejsi šišpan domů, no, ale jsme na velice. Na Prašák. Jo, tady bude Prašák, jedeme dál, ne? Jdeme, to projdeme. Projdeme. Jo, tady bychom vyjeli už u nás, to je tady bomba. U nás, přesně. To už nebude muset přijít pro točkou. Na kolik křižovatce tady vyjdeš? Masakr. Prostě jistý. Je čistá. Clear. Já bych řekl, že možná ten tunel, proč to dělali v Kodokrakovček, se na to měli jistra, to je strašně zbytečně tak utrácelo. Bylo zbytečně, vidět. Jo. Jako je pěkné až moc, zbytečně. Akorát mohli použít víc ty LED světla, jo, na můj vkus. Jo, jo, jo. Jsem je tady další výjezd. To se najíždí ty právě, z ty Hračanské. To tam u nás. Co, a jo, nájezd je dlouhý na jízděch, je obrovský výmysel. Tady už si jíždíš, kde? Konečně na jízděch pořádnej. Podívej. Bůsty. Masakr. Tady je Olešovice Bubeneš. Jo, tady se sjíždí na Letnou. Tam. Tady se sjíždí z Letní, nebo? Teďka bude nájezd na Letnou. Jo, máš vidět. Tady je Letná. Já to vidím. Jo. Na Olešovice, já si myslím, že pak jsem na Letnou. Všichni jdou v tamtý řadě zase. No protože to je 50, protože to je nebezpečná rychlost, tak to pustí na 70. Ať nebo jenom říkali den, dva, max, třeba. To je hrozná rychlost. Ale no, to je to v tom. Je to věkový, to bys nebezpečný. Ale tady je Letná. Už tam jedou Benga, jasně, oni tam jedou kolonu. Jo, oni jedou první, hele, to je kolona. Jistý. Jo, oni se pojí před jaký. Olešovice. Co to tady je Dubeč? Co to bude? Dubeneč, to je doma. Jo, teď to nejde pustí do toho flecka, že pojď, on to dá, hele, on to dá. Pro boha, ti někdo tady pustí 70, on to nezvládnu. Podívej se, hele, tam to je teď ani nezařetí dát. No, co já teď mám dělat? Já nevím, no, zařet si. Zařet si za ně. Teď to mám dlouho prsy, jak se to dělá. Podívej se, a už jsou v sobě, hele. Jo, jo, je to tam, hele, teď to dá, teď to dá. To je otázka času. Ne, ne. Ne, že nejezdí víc. Slyšíš, tam jsou Benga.